čím začít? Já jenom se představím tím, že já jsem vlastně působil jako výzkumník ve Spojených státech v rámci Fulbrightova stipendia. Měl jsem tu možnost navštívit několik amerických univerzit a na některých pobýt i delší dobu. A ten název té přednášky, vlastně ke smyslu toho názvu, já se postupně dostanu, ale začnu od konkrétní události, která nás přiměla se podívat trošku víc na události, které hýbaly Amerikou v roce 2011, a to přesně před rokem. My jsme většinu času s Markétou strávili na Floridě, v Miami, a zhruba před rokem jsme tak sledovali CNN a bylo to v pátek, tuším, to bylo 11. února, kdy odstoupil Husní Mubarak v Egyptě, byly toho plná média, a o několik dní později těmi médii zahýbala jiná událost. Televizní kanály se nesly obrazy davů lidí protestujících v městě Madison ve státě Wisconsin, které byly zaměřeny proti krokům tamního guvernéra Scotta Walkera. Ten Wisconsin vlastně nám tady bude sloužit jako takový modelový příklad té tématu, té přednášky, jako taková case study, na které ukážeme pár věcí, které si myslíme, že jsou i tady pro nás důležité. Zkusíme se vlastně to, co se děje tady, zasadit do nějakého širšího globálního kontextu. V roce 2010 probíhaly v Americe midterm elections a jedním z těch, kteří byli zvoleni do úřadu, byl guvernér státu Wisconsin Scott Walker, kandidoval za republikánskou stranu, měl poměrně líbivý program, sliboval přinést práci a ekonomickou stabilitu, což v Americe je jaksi heslo, které tam tou společností samozřejmě hýbe. Slíbil přinést okolo 250 tisíc pracovních míst, ale když nastoupil do úřadu na začátku roku 2011, tak všechny velmi, velmi překvapil. Krátce po zvolení guvernér Walker vyhlašuje, že musí provést razantní škrty ve veřejném sektoru. Prohlašuje, že stát Wisconsin, pokud nebude šetřit, tak zbankrotuje. Hrozí mu cesta ne do Řecka, ale hrozí mu cesta do bankrotu. Podle oficiálních údajů ovšem rozpočet státu Wisconsin nebyl v nějakém mínusu, naopak on byl v mírném přebytku. Ty problémy, které měla v zásadě řada dalších amerických států, nevypovídaly v žádném případě o nějaké hrozbě bankrotu a o nutnosti nějakých razantních škrtů. Dokonce i někdejší spolupracovník prezidenta Eisenhowera, vlastně, který působil na konci 50. let jako guvernér Wisconsinu, uznával, že tohle není jako krize, tohle není bankrot. Stát Wisconsin se nenachází v takovém stavu, aby byly nutné razantní škrty. Nicméně guvernér Walker zahájil politiku, nebo oznámil, že hodlá provést politiku, o které by se Miroslavu Kalouskovi asi ani nesnilo, protože ty škrty a ta razance těch kroků, ta rychlost, jaká následovala, byla skutečně obrovská. Guvernér Walker začal jaksi tím, že schválil snížení daní velkým korporacím v průběhu dvou následujících let, to znamená v období let 2011-2012 o $40 milionů. V dalších dvou letech o dalších $80 milionů a po sečtení daňových úlev se vlastně odhadovalo, že stát Wisconsin přijde o příjmy
v hodnotě 346 milionů dolarů. Jo? Takže tady se jednalo o vlastně razantní krok na, pro jaksi podvázání příjmové stránky rozpočtu. Volcker dál prosadil, nebo dneska už prosadil, tehdy to oznamoval, dneska už se podařilo prosadit legislativu na udílení výsledných koncesí pro některé korporace. Jednalo se o korporaci například na těžbu železné rudy z Floridy, která má těžit na severu státu Wisconsin. A ty další úlevy se týkaly firm jako Harley Davidson třeba, nebo další. Ten balík těch reform se nazýval souhrně Budget Repair Bill, tedy nějaký jako zákon na opravení, na nápravu rozpočtu, aby stát Wisconsin se nedostal do příliš velkých dluhů a nezbankrotoval. Nicméně, jak jsem zdůraznil, tak ten rozpočet byl v nějakém přebytku odhadem okolo 120 milionů dolarů. V tom balíku bylo řada dalších opatření, bylo tam jaksi guvernér sliboval, že propustí řadu státních zaměstnanců, řádově tisíc až desítek tisíc. Měla se zvýšit míra příspěvků na penzi a zdravotní pojištění ze soukromých zdrojů a především se tam jednalo o omezení práva na kolektivní vyjednávání u odborů. Vlastně to kolektivní vyjednávání mělo být omezeno jenom na vyjednávání o výši mzdy a to za předem stanovených podmínek, které nesmí být porušeny ze strany, zejména váha byla přenesena teda na stranu těch odborů. Dalším dílčím opatřením bylo odmítnutí stavby rychlovlaků z Minneapolis do Chicago přes Wisconsin z federálního rozpočtu. Kdo cestoval v Americe vlakem, tak ví, že ty dráhy tam fungují různě, tohle mělo každopádně tu dopravu zlepšit, to se dělo. A posledním krokem, který tady zmíním a který se potom taky rozebereme podrobněji, bylo zavedení legislativy, která měla za cíl omezit vlastně autonomii univerzit ve Wisconsinu a která nese velmi zajímavé podobné rysy, které vlastně má ta reforma tady v České republice. Výsledkem dnes je podle řady odborníků, že asi 2/3 největších korporací ve Wisconsinu neplatí žádné daně. No a když jsem tady zmínil, že jsme v televizi teda viděli ty protestující davy, tak poté, co Volcker vyhlásil tyhle kroky, tak ve Wisconsinu vypukly jedny z největších vlastně společenských protestů a odborářských protestů proti takovéhle politice od velké hospodářské krize. Ty protesty ve Wisconsinu byly jakýmsi předznamenáním pozdějšího hnutí Occupy Wall Street a dalších protestů. My jsme se vlastně do Wisconsinu poté, co jsem si splnil povinnosti, vypravili, aby jsme viděli vlastně atmosféru, která ovšem byla až po odeznění těch největších protestů. A jestli chceš pokračovat a popsat trochu tu atmosféru, tak ti dávám slovo. Tam, když guvernér Volcker vyhlásil ten plán, který zamýšlí na ten nápravný, nebo na to nápravné, jak napravit ten rozpočet, který byl podle jeho zamýšlení nebo těch plánů, po té, co se škrtal daně korporacím, by se setkal s mínusovými čísly, tak Wisconsiniané začali protestovat, začalo to stovkami lidí, tisícemi lidí a nakonec, protože v Americe každý občan má právo se vyjádřit nějakému navrhovanému zákonu, má tam dokonce lhůtu dvou minut, že může přijít do toho jejich, vždycky toho zařízení, kde je senát a vláda toho státu, do toho kapitolu, a který oni tam mají a jsou na něj velmi pyšní. Marizonu, že prý je jenom o trošku nižší než ten washingtonský, ale není tak velký. A to je prostě to jejich místo, kde se scházejí, takže i přes zimu a mrazy tam prostě lidi se nahrnuli a chtěli se k tomu vyjádřit. A podle toho, co jsme se bavili s těmi
s těmi účastníky těch protestů, tak prostě bylo jim to všelijak znemožňováno, hodiny toho jakoby veřejného slyšení byly omezeny, tak ty lidi prostě řekli, my se tady počkáme, až na nás přijde řada. Přinesli si spacáky a začali tam spát. A to prostě trvalo, myslím, dva týdny. Vznikla tam taková jako komunita, velmi spontánní, vznikl tam dětský koutek, samozřejmě lékařská péče tam byla dostupná, nebo první pomoc dokonce, byly pravidelné přísuny jídla a lidé z celého světa, nevím, jestli někdo z České republiky, protože se nejsem jistá, jestli tady o tom se vědělo, volali do té pizzerie, objednávali jste někdo pizzu? Volali do té pizzerie na rohu toho náměstí, blízko Kapitolu, kde přestali brát prostě hotovost a brali jenom kreditní karty z celého světa, včetně Tahrir. Náměstí Tahrir v Egyptě a prostě byl pravidelný přísun pizzy. Oni ti aktivisté potom i z těch krabic tam dělali různé zajímavé věci. Tak tam byly ty dva týdny a prostě nakonec tam došlo k nějakým spontánním veřejným slyšením, když prostě legislativa to neumožnila oficiálně, tak lidé prostě stali ve frontě a jakoby vyjadřovali se k tomu. Přesto hrozilo, že ten zákon projde a tak demokratičtí, všichni demokratičtí senátoři, kteří měli v té době menšinu, ale bez jejich přítomnosti se to nemohlo projednávat a postoupit dál nebo jakoby odhlasovat, odjeli do jiného státu, aby zabránili, do státu Illinois, aby zabránili tomu projednávání a hlasování následně. Protože kdyby byli někde ve státě Wisconsin, tak Národní garda by je mohla přivést násilím jakoby na to jednání, z jiného státu to není možné, tak odjeli na protest 14 senátorů. A nicméně Walker se svými těmi republikánskými senátory, který ho podporovali, ten kontroverzní návrh rozdělil, respektive z něj vyňal nějaké jako finanční věci a zaměřilo se to na ty práva těch odborů a jako rozdělil to do menšího balíčku a to si prohlasovali. Za prostě už to se tím Wisconsinem šířilo tak strašně rychle, protože už ti lidi byli hodně aktivizovaní, takže hned ten večer prostě lidi, tisíce lidí naběhly zpět do toho Kapitolu a začaly obrovské masové protesty, které Wisconsin nikdy neviděl. Každý den říkali, máme rekord, začínali na nějakých desítkách tisíc, končili jeden víkend na nějakých 150. A to byly prostě nevídaná čísla, nevídaná jako aktivizace toho regionu, jinak docela jako farmářského, řekněme dost pasivního, podle toho, co říkali ti lidé tam nám. A velmi brzo, když se toto začalo dít, tam začalo padat jedno slovo a to bylo odvolání. Recall, jakože prostě to takové obcházení se jim zdálo velmi nedemokratické, oni lidé si ho nezvolili proto, aby je takhle obešel, aby vlastně jakoby jim slíbil tu práci, slíbil jim ekonomický růst a přitom dělal přesný opak. A ještě za těch podmínek to obcházení velmi rychlých. Oni prostě ti lidé tam říkají, on nám tady vytvořil krizi těmi jakoby sníženými daněmi, korporacemi nebo nulovými a teď my tady máme krizi a za té krize se velmi rychle a velmi rychle můžou dít hrozně velké změny, kterých ti lidé si byli vědomí, protože to tam velmi sledují, takže média začaly rozebírat každý ten návrh, jaký přesný dopad to bude mít na lidi, byla ohrožena zdravotní péče, vzdělání na všech úrovních, samozřejmě vyjednávací práva odborů a další věci. Já myslím, že tam byla hlavně to penze a zdravotní pojištění, na které by si museli lidé ještě o to víc připlácet ze svého, než to bylo doposud. Tak lidé se rozhodli, že odvolání. V létě mohli už odvolat, protože k tomu odvolání může dojít, nebo respektive, ono se to jmenuje odvolání, ale jakoby oficiálně je to vyvolání nových voleb, takzvaných odvolacích, ale vyvolání nových voleb, kde proti sobě jde opět republikánský a demokratický kandidát. V létě se jim podařilo takto odvolat dva republikánský senátory, tudíž sice nedostali většinu, na to by potřebovali tři, ale jeden z těch republikánů přestal hlasovat nebo přestal toho Walkera podporovat, takže
fakticky tam ta většina je. Nicméně se podařilo prosadit spousta různých právě drobných věd, jakoby drobných zákonů, menších, právě co se týče zdravotní péče, nebo velmi kontroverzní, co se tam snaží prosadit, je ten zákon na, co to řekne český, voter ID bill, se tomu říká, a je to zákon na to, aby každý volič musel předkládat doklad totožnosti, což v Americe je pyšná na to, že má takový otevřený systém voleb, že nemusíte dokladovat svou totožnost, stačí jenom, když řeknete, kdo jste v tom seznamu, oni se vás odškrtnou. A prostě tam ta, je to tak založené na důvěře, že ten člověk tam nemůže přijít znova. A oni chtějí zavést to, že každý volič musí mít nějaký doklad totožnosti, což samozřejmě znevýhodňuje zejména demokratické voliče, studenty, lidi, kteří nemají třeba řidičák, že ten může sloužit jako doklad totožnosti, staré lidi, kteří nikdy nepotřebovali ten doklad, protože ani na poště, na těch malých městech se všichni znají a prostě nepotřebujete převzetí zásilky, ten doklad. Došlo tak velkým škrtům, nejen, že Walker odmítl 800 milionů dolarů na tu rychlodráhu, která samozřejmě ovlivní okolní státy, protože jak Minnesota, tak i stát Illinois jsou tím ovlivněny, protože my prostě oni nepotřebují tu rychlodráhu. Jestli někdo se někdy pohyboval v tom regionu, tak ty silnice tam opravdu jsou v hrozném stavu. Je tam velmi krutá zima a po každé zimě to jsou tankodromy, ty silnice, to bylo, to jsme zažili a prostě neustále tam dochází k opravám, lejou se do toho velké prostředky. Já samozřejmě to automobilové a to stavěcí lobby tam jasně zafungovalo, že prostě my nepotřebujeme rychlodráhu a když Wisconsin řekne, že ne, tak ostatní státy nemůžou nic dělat, protože to prostě ten Wisconsin leží mezi nima. Odvolání. Toho guvernéra Volkera podat návrh na odvolání šlo nejdříve v lednu letošního roku, protože on musí projít tím rokem toho ve funkci, toho svého setrvání. On byl zvolen, jakoby, nebo nastoupil 1. ledna 2011, tudíž na podzim, a už ta kampaň probíhala od léta, a na podzim se zintenzivnilo sbírání petičních hlasů pro vyvolání nových voleb za guvernéra. Stát Wisconsin má přibližně 5,5 milionů obyvatel a oni potřebují na to sebrat 10%, teďka nevím, jestli všech obyvatel nebo obyvatel, kteří šli k volbám, ale všech obyvatel, protože potřebovali sebrat asi 550 tisíc podpisů, což je 10%. Oni začali někdy v půlce listopadu, tu kampaň, probíhalo to na prostě veškerých úrovních od jakoby ze zhora od demokratů přes odbory až po malinká městečka a farmy, i protože zase tam je ta sibirská zima, takže i v zimě tam prostě lidé sbírali po desítkách, po stovkách. Podařilo se jim vybrat okolo milionu podpisů. Během 2 měsíců podali, myslím, že to bylo okolo 20. ledna, podali tu žádost k akreditační komisi, která, nebo nějaké, nevím, jestli akreditační, už tady, jak se bavíme o té akreditační komisi, tak je to nějaká komise, která přezkoumává ty hlasy, jestli to jsou opravdoví lidé. Oni sebrali o hodně víc, protože počítali, že jim nějaké ty lidi vyhodí z těch seznamů. Podali, mají milion teda petičních hlasů, ta komise na to má čas, myslím, do března, a potom začnou jakoby nová kampaň na volby. Demokrati ještě nepostavili kandidáta proti Walkerovi zatím, ale oni se neobávají toho, že by ho neodvolali. Samozřejmě proti sobě mají velkou sílu korporací a peněz, oni už legendární a kontroverzní bratři Kochové, velký sponzoři Tea Party, tak, že samozřejmě Walker je velký příznivec a oblíbenec Tea Party. On velmi se hřál na výsluní na televizi Fox. V loňském roce tam byla jedna z hlavních věc, protože o něm strašně všichni fandí, že to dělá dobře, že on jak chce měnit tu dráhu historie Wisconsinu, která je známá svými jakoby i tvrdými jako bojemi za práva jako pracujících a za sociální práva, tak si řekne, když budeme mít Wisconsin, tak to je jako to podlomí obyvatele a bude nám to líp i v jiných státech, protože samozřejmě se to děje po celých Spojených státech, v každém státě dochází k nějakému útoku na veřejný sektor.
Oni nalili už minulé léto desítky milionů dolarů, nyní lijí do protiobamské kampaně a samozřejmě hodlají nalít spoustu peněz do toho, do kampaně proti tomu odvolání. Nevím teďka, co by bylo. Možná. No. Jo, tak já tady půjdu. Ještě řeknu jenom, že k těm volbám by mělo dojít. Nyní se hovoří brzké léto, konec května, začátkem června, anebo června, anebo někdy koncem jakoby léta, srpen. Zatím se neví, kdy budou ty odvolací volby. Ono to inspirovalo ještě několik států okolo, já bych chtěla jenom, já ti pak nedám slovo, jenom chci říct, že tady to možnost toho odvolání není v každém státě americkém, je to asi v 20 státech jenom. Takže inspirace tam pro některé státy je, nicméně třeba sousední stát Ohio nemá tuto možnost, ale ti lidi to tam tak aktivizovalo, že také demonstrovali proti jejich útoku na veřejný sektor, na odbory, tak razantně, že guvernér, ačkoliv se nemusí bát odvolání, tak ustoupil, začal s odbory jednat a prostě lidé ho dotlačili, aby nezasahoval tolik do jejich práv. Uvidíme, co se bude dělat v ostatních státech. Ještě tu univerzitu. Takže já tady zmíním jeden z těch kroků, který guvernér Walker vlastně už dneska prosadil, tuším. A to je Prošlo v květnu. Hmm. Tak to je změna vlastně vysokoškolského zákona pro stát Wisconsin a jaké vlastně prvky tam se podařilo prosadit. První podobnost s touhle reformou v Čechách je zavedení rady do čela univerzity. Je to vlastně ten doslovný překlad by byl správní rada. A ta správní rada se podle toho návrhu zákona má skládat z 21 členů, z nichž 11 jmenuje sám guvernér státu. A jmenování ty členové budou na 3 roky, sloužit mohou 2 období po sobě. 7 z nich musí být absolventy školy, jeden z nich musí zastupovat zájmy zemědělského sektoru, další zbytek, těch 10, budou jmenovat jednotlivé fakulty a jeden zástupce bude za studenty. Já se k tomu dostanu. Těch 11 členů, které jmenuje guvernér, tvoří kvorum, to znamená usnášení schopný počet, který může prohlasovat všechno, tvoří zároveň většinu, která prohlasuje cokoliv, neurčí-li jinak kancléř, což je funkce obdobná rektorovi. Ovšem jinak, kromě toho změny toho kvora, tak vlastně ten rektor je zcela podřízen rozhodnutím té rady. Doslova je uvedeno v tom zákoně, že musí sloužit at the pleasure of the committee. Tahle ta změna ve vedení je označována vedením té Univerzity Wisconsinu jako nejzásadnější krok, který má změnit strukturu univerzity, za nejzásadnější krok do autonomie univerzity za nějakých posledních 40 let. S tím, s tou změnou, s tím zavedením té rady, tak souvisí podmínky členství v té radě, jednak, že část těch členů musí být absolventy té Univerzity Wisconsinu, musí se píše prokázat dostatečné manažerské schopnosti a schopnost expertízy jednak v oblastech vysokoškolského vzdělání a podpory existujícího průmyslu, biznesu a státní správy. Kromě té změny té rady vysoké školy, tak se jedná, nebo krok, který doprovázel tohle nařízení, bylo vlastně seškrtání veřejných výdajů na vzdělání v tom státě Wisconsin.
konkrétně na celou Univerzitu Wisconsinu, která má několik poboček, se jednalo o částku 250 milionů dolarů. Jinak pro představu, ta Univerzita Wisconsinu je o 500 let mladší než Univerzita Karlova a má nějakých 1-2-40 tisíc studentů, což ta Karlova univerzita má asi 50 tisíc, tak tam je určitá podobnost co do velikosti. Následně ta rada té vysoké školy, jaké má ještě pravomoci, má samozřejmě, tam dochází jak se ke změně poměru sil, ta Volkrem nařízená, ta nová rada, tak má vlastně rozhodovat o rozpočtu, o zásadních otázkách školy, má v pravomoci, což je důležité, neomezeně zvyšovat školné. Ke školnému se tady za chvilku dostaneme. Wisconsin úplně nepatří jako k nejbohatším státům, nepatří ani k nejchudším, ale to neomezené zvyšování školného předem samozřejmě tak bude mít za následek jako další a další potíže pro studenty. Tamní univerzita má ještě jako zástupce studentů, student government, která ovšem bude mít jenom poradní funkci ve vztahu k té správní radě. Argumenty odpůrců jsou nejrůznější, já je můžu shrnout vlastně do takových techničtějších argumentů, že ti členové správní rady, kteří jsou takhle rychlo zvoleni, tak nebudou mít dostatek času se vůbec seznámit jako s chodem univerzity. A pokud teda nechystají nějaké radikálnější kroky na její rychlou přeměnu, což je pravděpodobné. A potom jsou teda ty zásadnější argumenty, že to je celkově jako zásah do akademických svobod. Ta debata v tomhle tom je velmi podobná jako u nás. Já se tady zastavím u bodu, a to je důležité, to je školné. Ta rada, jak už jsem říkal, tak má vlastně právo to školné neomezeně zvyšovat. Já teď omlouvám se za pár údajů, ale je to pro ilustraci, jak to vlastně vypadá v současném stavu, ještě předtím, než by mělo dojít nějakým jako markantnějšímu zvýšení toho školného. Na Univerzitě ve Wisconsinu se platí základní školné pro bakalářské studijní programy ve výši 4,5 tisíce dolarů za semestr. Pro magisterské studium je to 5,5 tisíce dolarů. Tohle to je ovšem částka pro obyvatele státu. Jo? V Americe na těch univerzitách je to většinou tak, že to školní pro obyvatele státu je levnější než školní pro Američana z jiného státu nebo pro cizince. Je to souvisí to s určitou tradicí, kdy ta univerzita má sloužit jako zájmu hlavně lokální komunity. A má vlastně, ta Univerzita Wisconsinu to má jako opravdu ve svých stavech, že má jako reagovat na lokální potřeby té komunity, má jako komunikovat hodně s veřejností a skutečně jim jako jedním z základních hesel je, že hranice univerzity končí hranicemi státu, že má opravdu tam silná teda vazba na potřeby toho, té společnosti. To je jakási výchozí idea. A tady je ovšem v tom školném ještě další rozdíl, protože, jak já jsem říkal, ty částky, tohle je školné pro, řekněme, humanitní obory. Je tady ještě rozdíl pro lukrativnější obory, jako je právo, medicína nebo ekonomie. Ta částka už je vyšší a pohybuje se mezi 17 až 19 tisíci dolary za semestr. Já teď jsem provedl krátkou kalkulaci takovou, kdy budu počítat s těmi humanitními obory. Jenom dodám, že budu počítat vlastně s tím, že to obyvatel Wisconsinu pro lidi mimo Wisconsin je to vyšší pro ty humanitní obory, není to 4,5 tisíce nebo 5,5 tisíce, ale je to nějakých 12 tisíc dolarů za semestr. Podle údajů, co má ta Univerzita Wisconsinu na svých stránkách, tak pokud započteme vlastně do těch nákladů za studium školné, výdaje na zdravotní pojištění, stravné, ubytování, dopravu, učební pomůcky, je podle těch údajů základní školné za semestr 22 tisíc dolarů. Wisconsin jako
patří, neřekl bych, jako k nejdražším univerzitám, je to takový střední proud, proškolné, je trošku vyšší než třeba na řadě dalších univerzit, ale neblíží se zase jiným, kde to je třeba až 30 000 dolarů za semestr. A můžeme teda spočítat, že náklady za studium do Wisconsinu pro obyvatele Wisconsinu, tedy ty základní podle těch propočtů, je v bakalářském studiu 132 000 dolarů a v magisterském je to zhruba 225 000 dolarů, a to za studium humanitních oborů. Tahle ta 225 000 dolarů za pětileté studium, pokud je čtyřleté, tak to snížíme. Tahle ta situace vede k tomu, že skoro tři čtvrtiny studentů té univerzity samozřejmě potřebují finanční podporu, která jim ty základní výdaje zajistí. A tahle pomoc se dělí na granty a stipendia, které jsou nevratné a které poskytuje univerzita nebo různé nadace, a potom studentské půjčky. Tyhle studentské půjčky vlastně jenom pro upřesnění, podle statistik je ta finanční podpora zhruba z 20 až 24% hrazena formou těch grantů, formou těch nevratných částek, a zbytek je hrazen na 86% zhruba procent. Jsou to tedy ty půjčky. Tohle se projevuje tak, že průměrný dluh studenta ve Wisconsinu podle statistik je nějakých 23 000 dolarů za rok. A v průměru teda za nějaké to pětileté období studia kolem 100 000 dolarů, což je částka, která vcelku odpovídá federálním údajům. Jo? Když si vezmeme průměrný zadlužení studenta amerického na federální úrovni, ten dluh činí okolo 100 000 dolarů. Když se podíváte do amerických novin, je tam spousta příběhů, hodně se to objevuje v poslední době, a ty dluhy se různí. Oni můžou mít samozřejmě někdo míň, nedávno jsem četl příběhy teda holky, která měla za 45 000 a někdo taky má 250 000. Ty půjčky se potom dělí na soukromé půjčky a půjčky federální, půjčky zprostředkované státem. Splácení probíhá tak, že vlastně tam se nepočítá s úbavou na příjmu, že to prostě splácí, jako, myslím, že ne. Je tam, co vím jako určitě, tak je tam grace period, nějakých 6 měsíců, takže po absolvování máte jako 6 měsíců, kdy musíte začít splácet. Ten splátkový kalendář si potom můžete nastavit. Problém je v tom, a to zvlášť u těch soukromých půjček, to jsou úroky. Ve chvíli, kdy nesplácíte, kdy je tam nějaká prodleva splácení, tak ty úroky se zvyšují. Ta výše, o co se ty úroky navyšují, může dosáhnout až v nejzaší rovině 25% původní částky. Jako to je nějaký strop, to znamená jedna čtvrtina té původní částky, o to se může navýšit, když teda nesplácíte. Když je tam nějaká prodleva ve splácení, která obvykle dosáhne období 9 měsíců, tak po těch 9 měsících hrozí tomu dlužníkovi osobní bankrot. A počet vlastně těch lidí, kteří se ocitnou jako v tomhle problému, tak rok od roku narůstá. Minulý rok to bylo něco okolo 6%, teda těch lidí bylo v osobním bankrotu, dneska je to necelých 9%. Absolventů. Tohle samozřejmě, a tady za chvilku dám slovo Markétě, tohleto se samozřejmě jako projevuje. Projevuje se to, jaksi má to vliv na celou společnost. Tady mám graf, ten asi neuvidíte, ale já to můžu poslat. Ten graf vlastně ukazuje, že výše, celkový objem těch studentských půjček jako přesáhl hodnotu půjček z kreditních karet na federální úrovni v loňském roce. No, je to, dosáhnuté údaje se liší, ale je to nějaký necelý 1 bilion dolarů.
to jsou ty hodnoty, částka teda těch studentských půjček. Tohle vede k tomu samozřejmě, že jako ti lidi záleží samozřejmě na jejich do které příjmové skupiny patří, ale problém obecně Ameriky jako posledních řekněme 15-20 let je, že zde spíš mají tendenci stagnovat a jako tohle samozřejmě vede k tomu, že ta schopnost splácet ty dluhy je čím dál tím horší. A lidi vstupují do života zatížení dluhem a to představuje jako zátěž samozřejmě pro ně, ale pro celou ekonomiku. Opožděju se v životních cyklech, koupí si později vlastní bydlení, seberou malým dětí, klasický vlastně dopady, na který známe, nebo klasický trendy, o kterých sociologové mluví v poslední době. Tohle zase vede k předpokládanému poklesu kupní síly, jo, jako menší ochotě investovat, menší ochotě utrácet, lidi méně zakládají vlastní podniky, nezakládají rodiny. A přitom je zajímavé, že zadlužení lidé už nejsou jenom zdaleka dvacátníci, jsou to lidi na 30, 40, 50. Jeden ekonom vlastně založil stránky, které se jmenují Odpusťte studentský dluh, mají nějakých, naposledy jsem se tam koukal, tak mají nějaké asi 700 tisíc příznivců a jsou tam jako lidi opravdu v různých věkových kategorií. Skutečně čtyřicátníci, padesátníci, není to problém. Ty studentské půjčky, jak říkám, částečně poskytuje stát a částečně to poskytuje korporace. Ta nejznámější je korporace Sallie Mae, která spravuje podle jejich údajů asi půjčky asi 10 milionů studentů. Původně byla vytvořena jako polostátní podnik od roku 1997, byla privatizována a je třeba dneska hodně jako terčem kritiky těch protestujících, kteří vlastně chtějí ten svůj dluh odpustit. A my vlastně, když jsme naposledy se bavili s americkými našimi přáteli, kteří teda v tomhle konkrétním případě nejsou z univerzity z Wisconsinu, jsou z Temple University z Philadelphia ve státě Pennsylvania, která je vlastně velmi obdobně. Ta rada vysoké školy tam už ale nicméně byla zavedena něco dřív. V podstatě ty pravomoci jsou tam podobné, jenom ten počet členů je vyšší, to fungování, ale v zásadě jako stejný. Pak vlastně nám říkali, to je trochu jaksi vliv, zavedu trochu vliv globalizace. V téhle chvíli, nějakých, já nevím, půl sedmí nebo sedm, v téhle chvíli vlastně v tom templu probíhá velký studentský protest a velká demonstrace, o který se tady za chvilku začneme bavit a která vlastně má za cíl podobné věci. Když jsme vlastně s těma kamarádama skypovali, tak nám řekli nějakých pár osobních věcí a to tady předám slovo Markétě. Já bych chtěla poděkovat organizátorům, že nás pozvali na dnešek, protože dneska právě probíhá v Americe protest nejen na Univerzitě Temple ve Filadelfii, ale po celé Americe, po celých Spojených státech. Oni to nazvali, nebo to hnutí samozřejmě, který je inspirovaný a podporuje Occupy Wall Street, tak se jmenuje Occupy Colleges, bylo založený v říjnu 2011 loňského roku. Dneska mají den, zase, že jako obnoví jarně, obnoví protesty, podpoří Occupy Movements po celé Americe a dneska se k tomu přidalo asi 68 univerzit, včetně Temple, včetně University of California v Berkeley, Princetonu, Columbijská univerzita v New Yorku a tak dále. Temple má teda velký počet příznivců, nebo jakoby ten zástup těch lidí, kteří tam budou protestovat, jednak okupovat a potom ještě půjdou na pokuty okolo 700. Takže my, když jsme jim posílali fotky z naší akce včerejší, tak byli nadšený úplně, protože ještě navíc byli v Praze, takže jako to má nějakou vazbu. 10 000 hlav jim přišlo úplně skvělý. A oni chtějí, jednak teda vyšli dneska do ulic, jejich hlavním krédem je
samozřejmě protest proti neustále narůstajícím těm studentským nebo toho školného. Já jsem si tady našla jenom prostě, že každý rok školní se to, ten nárůst byl nejméně o 10%, jo. Mezi lety 2007, 2009 o 10%, každý školní rok mezi rokem 2009, 2010 dokonce okolo 30% a prostě ty skoky jsou neustále, ačkoliv politici jim stále slibují, že nebudou zvyšovat to školné, že tohle je poslední věc, ale to znají lidé, studenti z Velké Británie, z Rakouska, myslím, z různých dalších zemí, že se neustále slibuje, že školné zůstane na té samé úrovni, nezůstane. Další věc je samozřejmě protest proti těm škrtům, který tam je ten začarovaný model toho, který hodlají uplatnit tady u nás. Samozřejmě to školné nemá sloužit a nebude sloužit k zvyšování kvality, to školné jenom zalepí tu část, o kterou to bude škrtnuto ve veřejných rozpočtech. Třeba ta univerzita Temple je takzvaná jakoby, univerzita přidružená ke státu, což znamená, že na polostátní, polosoukroma, takže je to vidět potom z toho školného, že ty údaje, co říkali Jarda, a tam jsou mnohem vyšší, že třeba za lukrativní obory typu medicína, právo, vzdělání v ekonomii jsou tam až třeba 40-50 tisíc dolarů. Není to úplně, je to tam běžné za tyto obory. I to normální školné za humanitní obory je mnohem vyšší. My, když jsme se bavili, já mám tady takový příběh studentky, 20-letá studentka Siena, která právě studuje žurnalistiku a politické vědy na té Temple University, se snažila žádat právě o federální půjčku, protože si vypočítala, že její dluh by byl asi 80 tisíc dolarů, až dostuduje. Zažádala si o výhodnější federální půjčku, která má úrok asi 1-4% a je to prostě, ty podmínky jsou tam jako garantované státem. Nicméně tam se posuzuje velmi zajímavá věc, proti které ona se hrozně jako rozčiluje, ona napsala nějaký manifest. Já vám tady z toho pak trošku úryvek přečtu, že to, zda dostane student výhodnější federální půjčku, záleží až do 24 let na příjmu jejich rodičů. Takže se posuzuje příjem jejich rodičů a posuzuje se to tak, že se vezme ten příjem a vůbec se do toho nezapočítají třeba splátky hypoték na nemovitost. Takže ten její prostě rodič, nevlastní otec, který ho tam teda posuzují, má jako podle toho federálního, podle těch kritérií velmi slušný příjem, nějakých 80 tisíc dolarů ročně. A vůbec se nezajímají, že splácí velkou vysokou hypotéku a prostě ona se nedostala do toho programu výhodných půjček, takže přešla samozřejmě k soukromému subjektu, vzala si půjčku, oni si to berou vždycky po roce, tam zjistila, že jí zvedli najednou úroky, ona tady píše, najednou to bylo z 5-10%, vyskočily ty úroky, tak si řekla, tak přejdu k jiné společnosti, která dává 8, nači se dozvěděla v průběhu toho roku, že ta druhá banka to prodala té první a že jí ten úrok zase vyskočil, že to prostě vůbec nemá ovlivnit. Takže tam je velká vůle pro tyhle ty hypoteční půjčovací banky, nebo to jsou všechno banky, to jsou nějaké subjekty, že prostě si můžou s těmi dluhy jakoby nakládat, jak chtějí, prodávat si je vzájemně, zvyšovat. Takže ona sice ví, že její dluh bude 80 tisíc na tom školném, ale další ještě bude velký nárůst na těch poplacích všech a těch, jakoby těch, jak jsem říká, těch úrocích. Abych jenom tady doplnil takovou drobnost, že když se žádá vlastně o tu půjčku, tak jako se neposuzuje, když se takhle, posuzuje se příjem rodičů a nezáleží na tom, jestli vlastně student do těch 24 let si třeba vydělává sám, jo. Posuzuje se vlastně příjem jeho rodičů a podle toho... Do 24 je to závislá osoba. Je to závislá osoba. Ačkoliv 18 už má jiné pravomoce, tak prostě to závislá osoba. Ona prostě říká jejími vlastními slovy, že myslím, že ten dluh 80 tisíc těmi poplatky mi bude trvat, prostě tyhle peníze budu splácat celý život. A říká ve svém manifestu, ve Spojených státech se vzdělání stalo zbožím, ale protože stále ubývá práce, už to vzdělání není ani investicí.
A prostě politici pořád slibují, že se školené bude zvedat, ale my víme, že bude. A protože je zajímavé a ona, jejími slovy říkám, od základní školy nás učí, že mít vysokou školu je základem úspěchu. Bez dobrého vzdělání je v naší společnosti téměř nemožné získat dobře placenou práci, kterou pak potřebujete ke splácení všeho možného, nejen teda jakoby studentských půjček, ale hypoték na nemovitosti, zdravotní péče a tak dále. Co nám už neřeknou je, co se stane, když univerzitu dokončíte. Už Aristoteles říkal, že vzdělání je jednou z nejdůležitějších součástí společnosti. A za poslední dobu vidíme jenom škrty. U příkladu v té Pensylvánii došlo k 18% škrtům. V té Kalifornii, kde ty protesty, já sice zaznamenaly, jsou velmi ostré a velké, tam je to dokonce nějakých 650 milionů dolarů. Je to velká částka. Studenti zažívají těžkosti s půjčkami, jak od státu, tak od soukromých bank. A to už tady Jarda, ona to říká ve svém manifestu, že v roce 2001 půjčky na vzdělání převýšily ten dluh z kreditních karet, který je samozřejmě v státech obrovský. A dál pokračuje ve svém manifestu. Jak se cítí student, když politici škrtají výdaje na vzdělání, zatímco navyšují rozpočet na věznice? Jako kdyby to byl jako nepřímý signál, že my jsme se jich ptali, a co se stane, když to nebudete splácet? Budeme do vězení. Za čas. A tam samozřejmě dochází hodně z amerických státek privatizaci vězeňství, je to velmi lukrativní obor, a protože tam samozřejmě dochází velký kriminalitě a to už je prostě problém několik desítek let a ještě navíc budou přibývat jako je z místa, aby... No. Je to nějakým způsobem ošetřeno, aby banky nemohly vlastnit vězení. To je dobrá otázka, no. Dobrá otázka, že jinak mi to jako přijde nějaký obrovení tady otrství, nevím, co v tom smyslu. Pravdou je, že jedním z transparentů, který se často objevuje, já se k tomu tady za chvilku taky dostanu, je jako, a včera jsem viděl jednu fotku jako z těch studentských protestů, kde jeden z těch demonstrantů dnes jako už od starověku se říká, že jako dluh znamená zavedení otroctví, jestliže jsme všichni zadlužili, jsme všichni otroci. A pokračuju. No, takže ten protest, ten pochod probíhá, no, jak v Pensylvánii, tak prostě v té Kalifornii, tam to bude velké, tam dokonce, nevím úplně přesně, jaký tam je svůj rozdíl, ale v nějaký týhle době mezi 7 a 8 by tam měl probíhat happening, našeho času, teda myslím tam v 11 hodin dopoledne, happening, jakože ten pohřeb za vzdělání, funeral for education, a pohřeb vzdělání, no, vzdělávání. A samozřejmě studenti hodlají, tam se připravuje další akce, tohle je jenom takový, jakoby, takové jarní odnové čerstvé odstartování 5. března, myslím, nebo 5. března mají být obrovské demonstrace v New Yorku, v Kalifornii, v těch hlavních městech. V Kalifornii taky pořádají, oni tomu říkají, 99 mílový pochod za vzdělání a sociální spravedlnost napříč celým státem. 80 lidí plánuje projít celý stát pěšky. Pensylvánie je právě hodně aktivní v tom, i v Texasu, v Ohio. Je to celkem 68 univerzit, teda univerzita ve Wisconsinu se nepřidala. Tam záleží na tom, jak ti studenti z toho Occupy, té univerzity a z Occupy toho města spolupracuje, jak teda se přidávají tady k tomu. Oni se slibují, že to jako odstartuje teď s jarem nový, jako novou vlnu protestů. A zajímavé na tom je, a co mi tady trošku v Čechách ještě chybí, že ti studenti neprotestují jenom za sebe. Samozřejmě protestují ještě za učitele, kteří jsou chráněni odbory a aspoň mají slušné jako, a nějaké jako jisté platy s těmi benefity, protože každý v Americe se třese, aby měl prostě plat, který mu bude zajišťovat zdravotní péči. To prostě to řeší každý od mimin až po starý lidi. A
to je alfa omega, takže ten plat právě jistý s těma benefitami je to zdravotní péče a pak teda samozřejmě i důchod. Oni protestují i za zaměstnance těch univerzit, protože, jak jsme si tady říkali, správní rady mají velký vliv, biznisový lobby už tam pracuje, řekněme, na několik desítek, minimálně posledních 20 let, projevuje se to všelijak, od prostě expanze reklamy, expanze třeba Coca-Cola s Pepsi-Colou, tam bojují, čí bude ten kampus, jo? Takže přijedete na nějakou univerzu a tam vidíte, že to je Pepsi kampus a teď tam nesmí Coca-Cola prodávat svý nápoje, takže oni tam bojují ty řetězce, fast food řetězce bojují o to, aby mohli mít své restaurace, knihkupectví bojují, aby tam mohli mít své pobočky, to jsou všechno služby, které ta univerzita už nezajišťuje, ale outsourcuje. Což znamená, že ani ti zaměstnanci nejsou chráněni, nemají jakoby platy ani smlouvy chráněny žádnými odbory, žádný jistoty, takže jsou najímáni jenom na určitá období, protože samozřejmě to nefunguje, když není semestr, tak to je omezeno, nemají žádná, jo, zdravotní pojištění nemluvě, samozřejmě ty úklidové firmy a všechny ty servisní firmy jsou outsourcované na těch univerzitách. Tam prostě teď zrovna ve Virginii na nějaké univerzitě probíhá hladovka, teda nevím teďka, kterém jsou dní, nebo jestli ještě jako stávky, ale když jsem tam se sebe byli v nějakém 11. 12. dní za to, aby na té univerzitě prostě zvýšili minimální mzdu tady těm nejhůř placeným lidem, kteří mají 7 a něco dolarů za hodinu, což je ta minimální státem stanovená mzda, bez jakýchkoliv benefitů. A oni tam jako stávky, aby dostali aspoň 10, jo? Ty uklízeči a zahradníci a všichni, co se tam podílejí na údržbě té univerzity. Takže oni právě, ta univerzita v tom templu společně s dalšími filadelskými univerzitami a vysokými školami vypracovalo takový 8-bodový memorandum požadavků, s kterými chtějí do těch protestů. A jeden z nich je právě, aby jako zaměstnanci ostatní než profesoři a fakultní zaměstnanci, kteří učí a tak dále, měli také prostě důstojné podmínky k práci. Což se mi líbí, mně se to velmi líbí, protože oni tam zahrnují a dokonce zahrnují i lidi, kteří bydlí okolo těch kampusů. V Americe je velmi častý to, že ten kampus je v nějakém místě, v nějaké chudé části města. No, i velmi prestižní jakoby univerzity se prostě nějakým tím vývojem toho města ocitly třeba v nějaké až getoizované oblasti. A zase vlivem skrz ty správní rady, vlivem biznesu, tam dochází k zabírání, že ty kampusy se snaží expandovat, chtějí nabízet jakoby atraktivnější, lukrativnější obory, snaží se stavět nové budovy a přitom zabírají parcely, kde bydlí lidé. Prostě mány jim to tam prostě zbořej domy a to chtějí se tam postavit další budovu té univerzity. Takže jako expandují. Teď dochází k tomu, že samozřejmě univerzity mají své ochránky, tak ty campus police, který tam dodržují pořádek. A stává se to, ty univerzity nejsou většinou ohrazené. Jsou to jakoby otevřený kam taky městečka, kde jsou třeba různé zajímavé služby pro ty lidi, kteří nemají v těch okolních čtvrtích, jakože tam jsou třeba obchody nebo nějaká restaurace, řekněme. A oni tam nesmí, oni je tam nepouštějí. Jo? Není to ohraženo, ale oni prostě stráží, aby jako, to nám říkali lidé z Filadelfie, aby ti jako bílí, bohatí studenti se tam cítili bezpečně a dobře, aby nebyl odliv těchto velmi platících lidí. Nemusí být vyloženě bílí, že to by jako, ale většině říkali rich white kids, tak, aby jako se tam cítili bezpečně, tak se snaží ta policie nebo ta soukromá bezpečnostní agentura outsourcovaná zajišťovat pořádek. A samozřejmě, jak poznáte, že to je student nebo není, ty univerzity podle čeho to vybírají? Asi podle barvy pleti třeba, asi tak to bylo naznačeno. Takže samozřejmě, protože ty geta jsou obývaný těmito lidmi, anebo ty chudší oblasti, takže tam dochází k takovým. A ty studenti to mají v těch požadavcích. Já jenom takový
vlastně doplním zážitek. My jsme většinu toho času strávili na Florida International University v Miami. A ve chvíli, kdy se to protestní hnutí začalo přelívat i do konzervativního státu, jako je Florida, ne teda početně moc, ale byly tam nějaký projevy. Bylo se to v kampusu Florida International University, došlo k tomu, že ta soukromá bezpečnostní agentura, která hlídá ten kampus, vlastně byl celkem nepočetný jako hlouček lidí, kteří se tady označili jako Occupy FIU, tak byli pozatýkáni a vlastně bez udání důvodu byli předáni policii, jako byl to happening, ale vlastně... Happening za podporu hajťanů. Za podporu hajťanů, ale bylo to teda jako vyjádření, na vyjádření jako solidarity s tím Occupy movement. A vlastně ti lidé tak byli zatčeni bez toho, aniž by jim byl zvolen důvod toho, co provedli. Bylo to natočené potom na YouTube, vyvolalo to protestní kampaň. Vlastně co se stalo, to vedení té univerzity na to nějakým způsobem jako nereagovalo a přiznám se, že teda nevím, jak ty lidi dopadli, jako z čeho byli obviněni, jestli z nějakého narušování pořádku, nebo co se stalo. Já tady jenom můžu to taky poslat. V souvislosti s tou Filadelfií, tak je tady deklarace studentů z Filadelfie, kteří právě jako vystoupili s některými požadavky. A vlastně taková ukázka politického času, trochu jiného, kde je zavedeno školné, kde platí vlastně tahle ta opatření. Píše se v té deklaraci. Kdo se postaví na odpor, když naše univerzity zvyšují školné a vyhazují učitele? Kdo se postará o to, aby naše školy přestaly zavírat obory? Kdo vpadne do zasedacích místností, kde se podepisují kontrakty se zbrojovkami? Kdo se postaví za studenty, aby jim ulevil od dluhu? My, studenti, máme možnost změnit podobu našich univerzit i společnosti kolem nás. Naše síla nespočívá jen ve vědění, ale i ve schopnosti společně jednat. Spolu musíme žádat spravedlivou a demokratickou společnost, ve které vzdělání není privilegium, ale právo. Máme moc převzít kontrolu nad kampusy. Vidíme do ulic, náš hlas musí zaznít. Za účelem dekomodifikace vzdělání a ustavení univerzity jako místa kritického myšlení a spravedlnosti požadujeme následující. A sociální spravedlnosti požadujeme následující. Spravedlivé a transparentní finanční praktiky, které zajistí základní práva a důstojnost všem vysokoškolským studentům i zaměstnancům. Žádáme odpuštění dluhu za studentské půjčky. Žádáme transparentnost a demokratické zastoupení ve vztazích mezi vysokými školami a korporacemi. Studenti mají právo zasahovat do toho, jak jsou jejich peníze za školné utráceny. Vysoké školy by měly přehodnotit své vztahy s provozovateli služeb, kampusové ostrahy, bank a ukončit své vazby na armádu a korporace, které neberou ohled na životní prostředí. Žádáme, aby vysoké školy poskytovaly takové služby a zdroje, které podpoří právo studentů a všech zaměstnanců na zdravý a udržitelný život. To zahrnuje dostupné zdravotnictví, cenově přijatelné a důstojné bydlení, stejně jako podporu studentským a dalším spolkům. Žádáme, aby vysoké školy usilovaly o nenásilné praktiky. To znamená i boj proti kriminalizaci a vylučování utlačovaných komunit. To je to, o čem tam mluvila Markéta. Vysoké školy by měly skončit s brutálními a diskriminačními policejními praktikami v kampusu a okolí. Žádáme, aby vysoké školy přizvaly studenty, zaměstnance a další komunity do demokratických procesů a k účasti na rozhodování o vzdělávacích, rozpočtových a administrativních záležitostech. A to tady prosím pošlu. Takže... Tak tam pošlu po anglicky. Takže tohle to je vlastně ukázka studentského manifestu, s kterým jako... S kterým oni jdou dneska do těch ulic. Do ulic přímo. Teď se to právě koná. A já bych to asi otevřel diskuzi. Máte třeba vážený stream? Mají internetový stránky? No počkej, ale tam byl nějaký... To je takhle jako technologický, my se to tady... Máme to zaplý. A já si s tím můžu chvíli, můžeš povídat, já to třeba hledat. Já bych se něco takhle zaplý. Ale jako nezaručuju tady tu techniku, to ovládání, já nevím, jestli to není lepší. Já asi otevřu prostor na dotazy. Já se mám, jak
bych měl dotaz ohledně toho dopisu nebo manifestu Řetky. To přeložení Češi a publiková a pořádná No, publikovala ještě toho, protože nám poslala včera v noci. Ale... to je úplně čerstvá věc. A vlastně ten manifest jsem překládal dneska a manifest studentky přeložíme co nejdřív a budeme se snažit ho publikovat, kde to bude. Asi tak. No, tady tady moje odpověď, jako na otázku. Jak to? Tak. A ještě nějaký dotaz? Bo já můžu něco. Nemáš připravit nějaký dotaz? Máte představu o tom, jako proporčně, kolik těch univerzitách a koleží se jako to zahrnuje tady tyhle protesty? 68 univerzit se tomu přihlásilo. Jo, a kolik je to jako z celku? Máte to z celku, to jsem řekl, ale není to určitě až tak významný procento jako v tom celkovém objemu, jo, protože ty univerzity, těch je řádově několik stovek, že jo, jako na celou tu Ameriku, ale co je důležité, že se tam jako zapojili i část Břečťanové ligy, jako část prostě těch nejvýznamnějších univerzit, jako je Berkeley, prostě jako jsou jako tenhle ten typ univerzity, takže jako zní to a zase je to začátek, jo, je to naprostý, je to začátek, no, v tom manifestu vlastně tady je ještě další, ten se jmenuje American Spring Begins March 1st, jo, takže dneska to začíná a očekává se, jako, které univerzity další se tomu postupně budou nabalovat, nebudou, to jako nevím, ale vlastně ty počáteční protesty tak jako zahrnou spíš jako menší část, jo, určitě, a je otázka prostě, kdo se na to nabalí. Oni mají Occupy a myslím, že na každé škole, na každé univerzitě, ale tady k té akci, já si říkám, je to 68 přihlášených, no, některých států. Tak a možná, že to byl, včera jsem to našla, tady to číslo, možná to je víc ještě dneska. To bylo, já hledám nějaké to video, tak máš to někdo nějaké dotazy? Je to teda dost takové strašilo, tady ten váš, jako ta případová studie, která je velice reálná, takže tak mně přijde, že vlastně jsme tady slyšeli příklad, kam až ta komercializace toho vzdělávání může dojít. Pro mě to je teda krajní situace, myslím si, že tam opravdu se musí opravdu být na pozor. A teď by mě zajímalo, jestli myslíte, že můžeme tento příklad dostat do našeho jako prostředí, aby jsme tím trošku argumentovali, aby se třeba ty, kdo připraví ty reformy, vzali tady z toho nějakým způsobem příklad, ať doufejme, že ten teda jako pozitivní konspektive, aby to fungovalo jako ten odstračující příklad. A jestli myslíte, že tady je není čas na hlubší diskuzi vůbec o smyslu jako hodnot, co se týče vztahu banky, půjčky, školní a vůbec instituce tady v republice jako právní stát a tak dále, protože já si myslím, že už je to na hlubší debatu tady ta situace, to už není jako v politice, už to prostě polejzá tady všude a já si myslím, že se dostáváme do chaosu určité jako závislosti na nějakém finančním koloběhu, jo, a není to trošku potom jako roborost, že musí se tady navzájem proto požírat a budeme na sebe hledat jako na nějaký klienty, jo, ať už ve všem, jo, ve zdravotnictví a v tomhle. Tak si myslím, že jestli to poskytne, nevím, jako otázka se neplná, ale jako mě to jako velice tam vystrašilo, ale jestli... Já s váma jako souhlasím, jo, to samozřejmě tyhle ty příklady jako byly tak míněny, prostě jako ukázka toho, kam tohle může zajít, ono, k tomu se vztahuje i ten AZ, no, v smyslu té přednášky, jo, no, jako řekl bych paradoxem jako dnešní situace je, nebo někdy se říká jako paradoxem krize, vlastně stav permanentní krize. Jo. Já tady navazuju na sociologa Ulricha Becka, možná znáte knížku Rizikovou společnost, navazuje na to u nás Jan Keller třeba, že jo, ale problém je tady, že ten způsob, jakým ty západní vlády
a tohle se týká teda těch amerických lokálních agentury, tady na federální úrovni, nebo naše vláda fungují, je společnost jakýhosi permanentního výjimečního stavu. Jo. Ten Beck tam argumentuje zajímavýma pojmama, že jako, když se dostaneme teda trochu dál do nějaké jako reflexe hlubších hodnot, tak určitým jako rysem současné společnosti je nějaký vztah k vytvoření společnosti bezpečí nebo bezpečnosti. Takže hlavní ta debata se ani tak nevede o nerovnostech, co z toho teda plyne, ale jako jak zajistit bezpečnost. A tohle je vlastně tahle ta diskuze má co dočinit s těma současnýma trendama. Tím základním, v podstatě jako velmi racionálně znějícím argumentem pro tyhle ty reformy je snaha jako vyhnout se ještě větší krizi. Vyhnout se něčemu, co je na konci, co, k čemu jako směřujeme. A proto bychom se měli jako zařídit nějakým způsobem, jo, aby jsme se tomu bodu nula, tomu krizovému bodu vyhnuli. Problém je v tom, jakým způsobem se tohleto prosazuje, z toho vyplývají jako pro mě další problémy. Jako v centru toho argumentu, se kterým ty vlády vystupují, nebo ty autority vystupují, je, že jako nejenom, že se jedná o ekonomizaci a že nějaký trh nebo pojem trh, co to je, se stává zdrojem etiky, co ten trh je v podstatě amorální entita. To není nemorální ani morální entita, to je amorální entita. Jako, jo, tam musíme, tam jako morálka jako v tom neplatí a tohleto pole amorální vlastně jako by hypertrofovalo do dalších sfér. Jo, takže když ve sféře politiky máme debatu o tom, jestli tohle je dobrá nebo špatná politika, tak nám jako to řešení, které se nabízí, je, jak se to pustit do toho, tohletu logiku uvažování o trhu a prostě přestat si klást jako tyhle ty otázky a podrobit to nějakému jako přirozenému vývoji, který samozřejmě je přirozený, který je závislý na akcích jako suveréna, akcích politických nebo biznisových autorit. Jako tam toho ekonomizujícího argumentu podle mě je jeden moment, ať už je to naše vláda nebo někteří politici, tak právě argumentují tím, že je to klasický jako v podstatě argument, který se tady opakuje od 70. let, který vychází ze zkušenosti krize, ropný krize v 70. letech, kdy se tenhle ten typ argumentu prosadil. Spočívá v tom, že jako ve chvíli, kdy zaměstnanci, kdy lidi mají příliš jaksi možnost ovlivňovat výši svých platů, mají příliš velkou možnost jaksi zasahovat do jednání těch autorit, tak v čase krize je to nevýhodný, protože zejména ty firmy a ty společnosti jsou neflexibilní a nemůžou adekvátně na stav krize reagovat. No, v téhle chvíli je to řešení teda omezit ty práva, omezit možnost ovlivňovat tyhle výhody, které jakoby anticipují krizi. A ve chvíli, kdy ta krize nastane, tak se otevírá jako možnost, že reakce na ní bude lepší a až to jako teda ustane, tak zase zpátky se nějakým způsobem ty práva a platy zaměstnanců zvýší a bude to všechno fajn. Není to nejlepší kvalita. Našla jsem Severní Karolínu. To právě, já jsem dlouho hledala, protože ty videa jsou v dost jako špatné kvalitě, no, ale tak to je zrovna, myslím, že to je North Carolina univerzita, takže, ale mám trošku hlas pustit, tak se bojím toho, ale zkusím to. Čas. Ale říkám, to tak
Oni tam to tak hrozně skáče, tak až to budete mít dost, tak já mám to se zpět. To můžeme povídat, že asi... To vypadá, no. Jsem bohužel nenašla Berkeley ani ten tempo, tam není. Jakože tam, kde mělo být těch nejvíc lidí, tak to je jenom jako... Tam právě je vidět, jak do toho vstupují ty korporace, že každý stát má ty své problémy s těmi svými korporacemi. No, to jsou ty... Oni tam, myslím, protestují proti tomu Keystone Pipeline, jestli sledujete tu kauzu, kdyby z Alberty v Kanadě měly být dodávána velmi špinavá ropa, která se těží z písku a nějak se propírá, hodně vody se na to využije, to strašně neekologický. Teď Obama, myslím, to zastavil, tady ten projekt, měl to být jakoby ropovod tady z těch jakoby špinavých zdrojů až do Texasu. A dokonce se to mělo i vyvážet, jsem slyšela, že nemělo být ani pro potřeby Spojených států. Tak oni to jako propojují ty protesty i s různými jako aktuálními dalšími věcmi toho, kterého regionu. Budu asi hledat, protože ještě něco jiného, nebo že já to trochu asi jsem hledala. Jenom tak pro nás pozornost. Jo. Asi to právě Berkeley nemůžu, Berkeley tam jakoby, Berkeley tam ještě, já, jako nevím, kolik je nám hodin, no. Přijde mi, že by tam měl být den, tak nevím. Ale to je stream z Berkeley, tak si trošku zmatená. Bohužel ty streamy moc nejde. Jsem to zkoušela, ale některý nejdou a některý... Ještě to není ta technika tak úžasná, aby jsme připomínali něco přímém přenosu tam dobrý to. Tady je pochod v zimě, to je Massachusetts, tady je University of Massachusetts. Jestli mi to vyjde pustit, jestli to tam ještě bude. Tak to vypadá. No, ještě není. Ale tento se zasekává zrovna, takže to už není úplně, není to úplně to, co jsem si představovala. Tady to je vevnitř univerzity, ale tam jako taky nevím, jestli se něco děje, tak jsme nás trošku nalákali, ale moc to tam nejde, to zrovna ani nefunguje. Nebo je to tam takhle. To je voyeurství, která časný. Tak nevím. Tady to je ještě nějaký stánek. Nějaký stánek. Ale je to jenom takhle stánek. Tak nevím. Tak je to zrovna ani tak já to asi vypnu. Bohužel to asi vypnu i ten promítač, protože tady ten pozadí je takový, nebo nevadí vám to? Se nebo, já bych to klidně vypla. Že jo, je to. My to nevidíme, ale já nevím, jestli se mi to podaří. Jo. Ještě jedno. Tak je to. Tak máte ještě nějaký dopad? Ne, jako já to jenom možná trošičku dokončím toho. Moje odpověď na to je, abych to jako shrnul, nějak nekomplikoval. V zásadě jako, myslím si, že jako čelíme nějakým způsobem výzvě, jo? Politický výzvě nebo určitýmu jako novýmu typu politického štěpení, který vychází z toho, že tady napříč politickým spektrem jako na nějaký jako pravolevý štěpení jako politiky, tak máme společné obavy. No, máme obavy jako před dopadama nějaký reformy. Nejenom v případě školství,
případě dalších sektorů společnosti. A tohle to jako vytváří vlastně výzvu do budoucna. Co z těchto obav vlastně zejde? Jaký jako podaří se to formulovat do nějaké jako politické alternativy, která se tomu postaví, která se to pokusí změnit? Je reálný na těch obavách jako postavit politickou alternativu vůbec? A pokud jo, tak na jakých základech by se mělo odvíjet? Jak se to podaří jako formulovat? Do čeho se to podaří jako vměstnat tyhle ty obavy? Já teď naposledy Francis Fukuyama, zajímavá věc poměrně, už teda trošku přehodnotil konec dějin, napsal esej nedávno, která se jmenuje Budoucnost dějin. A vlastně říká, jako začíná to, že máme jako trošku problém. A co je na tom zajímavé, tak on volá jako po obnovení nějaký jako smysluplný levice. Že už jako tohle jako je dost, jo? Že prostě začíná to tím, že jako, no, ty problémy jako způsobil jako dost neregulovaný trh, a tak jsme v tom jako žili, no, jako měli bychom s tím něco udělat. Jo? A že tady je teda otevřený pole pro formulování nějaký politické alternativy, která by se měla postavit vlastně tendencím jako k pravicovému populismu a fašizaci, který se objevují na západě, který se objevují podle něj ve Spojených státech, nebo se vtělují do hnutí Tea Party na západě do dalších stran, vlastně vytvořit proti tomu protiváhu. Mluví o levicovém populismu, který by se tomuhle tomu měl dokonce postavit. Takže tam se dostal Francis Fukuyama. No, já tady ve studiu na vysoké škole, takže jsem jakoby zvnějšku a nemám do toho takový vhled. Ale chtěl jsem říct několik jakoby poznámek. Já jsem tedy včera na té demonstraci nebyl, protože jsem prostě nemohl. A vzhledem k tomu, že bydlím s tkyní, tak moje tkyně se podívala na televizi Nová na zprávy, kde o té demonstraci jako byla kratičká reportáž. Ta reportáž netrvala ani minutu, vybrali prostě tři studenty, kteří nějak přesně ani nevěděli, za co demonstrují, přestože jich tam bylo dalších tisíc, kteří to určitě věděli a prostě přesně. Pak řekli, že pan prezident Václav Klaus jakoby ani nejel do Brna, protože studenti podle něj nestojí o diskuzi. A tím to jako skončilo. Já samozřejmě i z jiných demonstrací vím, že mezi tím, co se tam skutečně děje a tím, jak to pak jako předvádí ta televize, je prostě nepřekonatelný. Vzdálenost je překonatelná. Potíž ale je, že pokud i někteří studenti, kteří se přímo toho zúčastnili, vlastně nevěděli přesně, proč tam jsou. Ale já jako chápu, já i kdybych přesně nevěděl, tak jenom to, že prostě už je tady nějaká záminka, že konečně lidi můžou vyrazit do ulice rád jakoby důchod svý nespokojenosti. Já to jakoby schvaluju i v případě lidí, kteří to nejsou schopni obhájit rozumnými argumenty. Potíž je ale v tom, že rozhodná většina naší společnosti, bohužel, o celé té věci nemá jiné informace než ty, které prostě na ně vyplivne ta televize Nova. A ty lidi to prostě podle mě vůbec nezajímá. Takže si myslím, že jakoby jeden ze zásadních problémů je, jakým způsobem oslovit tu širší veřejnost. A to potom ale znamená, že jakoby by bylo na místě věnovat pozornost tomu, co třeba zase tíží jiné skupiny obyvatelstva, protože třeba, že se zmrazila valorizace důchodů nebo na úřadech práce přestali prodlužovat ty průkazy zdravotně postiženým. A takovým lidem třeba tohle, to, co se tady řeší, připadá jako ptákovina. Mně ne, jo, ale jakoby chápu, že jim jo. A je teda pravda, že to je projev jakoby hlubší krize, že to není jenom prostě nějaká kosmetická změna, a že pokud by teda měla ta krize nějakým způsobem být překonaná, tak by to chtělo jakoby jít až na samý základ a postavit prostě tu společnost na zcela jiných základech. Tady, že prý ten pan Francis Fukuyama říkal, že je potřeba vybudovat novou levici, tady už jsem šel po schodech, tak jsem viděl, jak ten Daniel Bendit v roce 68 říkal něco jako, že lidi jsou cizinci ve vlastních životech a zničíme kulturní průmysl a takovýhle. A to mi přišlo velmi podnětné, vzhledem k tomu, že já sám jsem si dávno předtím, než jsem jakoby přišel sem do té místnosti, napsal nějaké úvahy, které s tím do značné míry korespondují a jsou velmi krátké. A protože se mi to nechce zlobit z paměti, tak bych vás chtěl poprosit jako o pozornost, jestli by vám to nevadilo. Oni jsou opravdu krátké, jestli vám to nevadilo, že bych jakoby
Já to necháme až jako nakonec diskuze a případu jako a případný jako závěr. A ještě jsem možná mohl jako využít toho, že prostě jako... No, ale zase ono by to tu diskuzi mohlo oživit, jo? Pak ty lidi by se mohli vyjadřovat i k tomu, co bych řekl já, jo? Když to, když to řeknu na konci, tak už k tomu nikdo nic neřekl. Můžeme se... Jak jste na tom, co chcete slyšet raději? Chcete podněty, nebo chcete si povídat s Jarnou? Tak udělejme kompromis, tak přečtěte třeba kousek, jednu dvě, jo? Jednu dvě, no dobře. Jo. Jde o to, že tady vlastně z různých stran zaznívalo, že potíž je prostě v tom, že se všechno, že se všechno podřizuje tomu jako zisku, což je pravda. No, tak já teda mám těžký nějaké ty... na někoho to bude možná působit trochu úchylně, ale ono je to opravdu... promyšleno, poněvadž o tom přemýšlím dlouhá léta, tak omlouvám se za jistou lokotnost svého projevu, poněvadž nejsem zvyklý hovořit před lidmi. Dobře, takže život jako zboží. My lidé sami sebe nevytváříme. Sami sebe si kupujeme. Prodáváme svůj čas, strávený v práci, za peníze a poté si ho za tyto peníze kupujeme zpět. Kupujeme si náplň volného času, kupujeme si vybavení svého vnějšího i vnitřního světa. Místo světonázorů zaujal povrchní vkus. Životní postoje většiny lidí se beze zbytku vyčerpávají tím, jakému zboží dávají přednost, od oblečení a hudebních nosičů přes voňavky až po zážitky. I svoje zážitky si většinou kupujeme už hotové, místo abychom je vytvářeli. Prodáváme svůj čas za peníze a poté si ho kupujeme zpátky. Hotový, vymyšlený a vyrobený někým jiným. Tak je každý odcizen sobě samému a jako nezbytný zprostředkovatel se mezi člověka a jeho vlastní život vmáčkly peníze, které cizopasí na našich životech od kolébky až do hrobu. Z lidského života téměř zmizela původnost, nesprostředkovanost a svoboda. Když například ve striptýzovém baru tančí utyče nahá žena, nikoho to neudivuje. Každý ví, že to dělá pro peníze a tak se nad tím nikdo ani nepozastavuje. Možná, že by se dotyčná žena ráda svlékala před cizími muži i zadarmo. A já bych byl určitě ten poslední, kdo by jí to rozlouval. Kdyby se však svlékla na ulici, možná by cítila rozpaky, protože by na sobě cítila nechápavé zraky všech okolo. Bez ospravedlnění v podobě slušného výdělku by jejímu počínání nikdo nerozuměl. Konec konců, co dělají ženy všude na světě, když se jim hruď dme přetlakem náhle objevené vnitřní svobody? Strhávají ze sebe svršky a obnažují svá poprsí. Dělají to, co by za méně příznivých okolností neudělali, protože by se styděli přiznat, že tak činí prostě pro radost a nikoli pro peníze. Pokud však mají pro takové počínání v alibi v podobě vysoké částky peněz, nečiní to mnoha ženám nesnáze. Vlastně si za peníze kupují svoji vnitřní svobodu. My všichni se tak či onak vzdáváme své lidské svobody výměnou za peníze a za tytéž peníze si pak kupujeme svobodu falešně. To je jako jedna, tak ještě teda jedna. Takže já si myslím, že to bude si kratší, asi dáme slovo Jarnovi a pak... Jednak mi přišlo hrozně důležité, co jste řekl, ohledně toho zapojit ty další skupiny, jak jste říkal, že někteří lidé mají úplně jiné problémy, budou jen třeba zmrazené důchody, tohle jim šum a fuk. A to mi přijde právě dobrý na těch amerických protestech, protože oni to do těch svých požadavků zahrnují. A myslím si, že já jsem třeba včera, jak jste zmiňoval tu televizi Nova a ty studentky, nebo ty studenty, kteří ani nevěděli, proč tam jsou, nebo tu hrozně krátkou zavádějící zprávu, já jsem otevřela Parlamentní listy včera, kde prostě já tady už vidím ty oči slavě, Roman Joch nám okomentoval protesty a tam prostě to bylo úplně esence toho rozeštvání. Tam jsou perverzní. Tam byly jakoby, to byl článek o tom, jak studenti křičí a jak teda jako Roman Joch to komentuje, že to, že prostě vzdělání zadarmo je perverze, asi jste to četli někdo, byly to jako, byly to mezi titulky, jo, úplně esence toho rozeštvávání.
studenti studují pomalu, já to jako řeknu, jak se to říkalo dřív před rokem 80, za dělnické peníze, což znamená, že vyvlastňují, on tam řekl, studenti vyvlastní peníze, které si nevydělali tím studiem zadarmo. A třetí mezititulek byl, teď se jim už vzpomněl, nějaká další jako úchylnost. A tam možná, nevím, ale prostě teď tady před dvouma dnama byla jiná debata s paní Vladimírou Dvořákou, tam se přihlásil pán, taky z veřejnosti, důchodce, a prostě říkala, že taky na sobě cítí ten tlak, že jsou lidé rozoštváváni, že se říká teda, za čí peníze studenti studují, za peníze dělníků nebo pracujících, nebo proč se důchodcům jakoby budou zmrazovat důl, protože studenti si věřovali, že nebudou platit školné, jo? Že ty média to takhle prostě roztáčejí. V loňském létě jsme viděli, že nejdřív to byly flákači a lidi na dávkách v roce 2010 u voleb. Loňském roce to začalo v létě zase prostě útokem proti Romům. Jo, to byl zase ten obětní beránek, budou Romové, a já se domnívám, že až zase bude trošku lepší počasí venku, hlavně se v Rýn Čechách, že roztaje sníh a přestanou ty povodně, tak půjdu do ulic znova. A prostě jako já si myslím, že je hrozně důležitý právě smelovat ty skupiny, které se nemůžou bránit. A te, jako, bohužel ty média jsou, jaký jsou. Já jsem třeba i se dívala na to, jak v pondělí tady byla debata média Hlídací pes demokracie, a zase tam byli ti samí lidé z těch samých médií pořád, který nám tady taky i ty věci komentují všelijak. A nevím, jak ta debata vypadala, nebyla jsem tam. Já si myslím, že prostě požadavci studentů by měly být zahrnuty i požadavky ostatních ohrožených skupin tím reformami. No, já tady mám dokonce i Mladou frontu dnes, tam jsou taky právě takové články, které hovoří v tom duchu, jak jste tady vy jako nastínili. A taky jsem včera v noci sjížděl debatu v Senátu a říkal jsem si, že kdybych si jako chvála Bohu, že jsem to neudělal, kdybych předtím jakoby si třeba zakouřil nějakou cigaretu marihuany, tak bych se šel asi oběsit, ale to je Oni jako mě pobavilo i to, že oni nejčas okomentoval to, že se nesetkali se zástupci studentů, že pracovali, a že když se obrábí stroj, takže se nemůže odejít do té práce. Jako já, ten slovník mi jako přijde už fakt komický. Takže já nevím, komu se chtějí tím zalíbit, jestli fakt tím pokladním, který jako... Tak, prosím. Tak můžu to bylo okolem zapojení širší veřejnosti. Daří se to nějakým způsobem v těch státech? Aspoň trochu, nebo nějakým způsobem, ne nějakou složitou věc, nějakým složitým prohlášením, ale něčím poměrně jednoduchým, co to širší veřejnost přijme, pochopí a může se do toho zapojit? Já bych řekl, že záleží jako na tom typu protestu, záleží na tom místě, jo, ale obecně ty protesty jsou jako míněný jako co nejvíc inkluzivně, a ty vysokoškolské protesty, které vlastně teď začínají mít nějakou společnou identitu, opravdu, jako je to nějaké pohnutí, tak se chápe, tak jednak jsou takhle míněný, ale třeba co se týče hnutí Occupy Wall Street a Occupy další, tak ty byly jako míněný co nejvíc inkluzivně, aby se tam vlastně přidal kdokoliv, kdo jako souhlasí s těma základníma jejich tezema. 99%. A v tom Wisconsinu se to daří, v tom, když tam proběhly ty masové protesty, tam je to víc vyladěný. V tom Wisconsinu se to dařilo, tak bych řekl, dobře. Jo, tam, a to sehnali ten milion těch petičních podpisů, jako tam prostě ta země celá byla aktivizovaná. Tam bylo, přesně tak, tam jako na špici, vlastně ty, kteří to aktivizovali, tak byli odboráři, ale k tomu se přidali prostě studenti, přidali se k tomu lidi jako napříč politickým spektrem. Protože jako nešlo tam jako politické štěpení, tam šlo především o to, že se tam prostě přidali nejen teda jako demokrati nebo lidi nespokojení se situací, ale republikáni, jo, který prostě řekl, tak tohle to jsme nechtěli, že tohle je moc. Takže tam došlo jako velký vlastně inkluzi napříč politickým spektrem, napříč vrstvama společnosti, a bylo jako to hnutí pořád pokračuje. Jo, tam vlastně jednou ze zásad toho wisconsinského hnutí
je nedat tomu Walkerovi příležitost na veřejnosti se vyjádřit. To znamená, že s různou intenzitou se to daří. Vlastně pokud se ten Walker někdo na veřejnosti objeví, tak se tam prostě schromáždí zdáv. Ty lidi ho vypískají, nenechají ho tam se prostě vyjádřit. Jo. Chodí pravidelně do toho Capitol ve Wisconsinu, kde teda... Podzemním tunelem. Kde teda zavedli jako bezpečnostní ostrahu trochu větší, aby ty lidi se tam dostávali jako pomalejším tempem a nemohlo se jich tam shromážit najednou tolik, ale jako pořád tam chodí. Když jsme tam byli, tak tam vlastně náš známý Colin Harty, což je divadelník. Není vůbec odborář, není vlastně odborář, ale v privátním sektoru. Ale vlastně jako podporuje toho, tak tam chodí a ty lidi tam združují, zpívají tam. Jo, a neustále nějakým způsobem se tam snaží angažovat. Jo. U toho wisconsinského protestu tam je, bych řekl, zajímavá ještě jedna věc. A už je taky podobnost vlastně s tím, co se dělo tady. Oni se tam odhlasovali vlastně zákon, že v tom wisconsinském kapitolu je zakázáno vlastně manifestovat jako veřejně politický názor, myšleno teda v podobě nějaké jako obrazové formy nebo tištěné formy. Jo. A vlastně došlo k tomu, že jako lidi tam začali chodit a teď třeba měli tričko a vyšlo, kde bylo prostě třeba, nevím, my jsme 99% a vyšli vlastně na galerii, schlíželi jako na legislativu. Tam je okamžitě zatkli. No, takže zase na YouTube spoustu videí, vlastně ty lidi, kteří mají ty hrnička, tak zatýkají. Paradoxní jako video, jedno, tam pán měl na tričku jako fotku Reagana. No, zatýkali s tou fotkou Reagana prostě. Že Scott Walker je velký obdivatel Reagana a je mu prostě jeho na věc, na kterou nemůže zapomenout, prostě jak Reagan si poradil v 80. letech s leteckými dispečery, že prostě jim dal padáka, když tam protestovali proti jakoby omezování svých práv a mest a tak. Tak Walker prostě na to nemůže zapomenout, to je jeho velký symbol a to chce dosáhnout. Tady nedávno vlastně bylo trošku něco podobného, no, když se to dělo ve stejnou dobu, jak stejnou nás. Vlastně, když pro alt, hnutí pro alt, teda zástupci šli do parlamentu, když se jako projednávali ty balíček reformních zákonů, když byly obstrukce a vlastně tam podmínkou bylo teda vstupu do té galerie, bylo jako prošacování a prohlídka a to nakonec prostě ty členové odmítli, jestli to říkám dobře. V té Americe tam bych řekl, je to do jistý míry lepší i horší. Lepší v tom, že vlastně to nařízení umožní vyjádřit ten protest. To znamená, že tam jako člověk může jít s tím plakátem a transparentem, ale za riziko zatčení. Jenom zajímavý jako takový paradox je, že v tom wisconsinském kapitolu nemůžete jít teda manifestovat tím způsobem politický názor, ale můžete tam nosit zbraně. Takže pak se říkalo, co se stane, když na té zbrani bude navěšen nějaký transparent, jako co s tím hodlají dělat. Zbraň ano a ten jakoby nějaký transparent, no. Tak ještě pan. Tak nevím, kdo je ten pan Walker, tak podle toho, co jste říkali, tak si dělám výzkum. Jo. Já si ale myslím, že to není správný toho člověka vypískávat, protože já si myslím, že člověk by měl vždycky být schopný obhájit svoji pravdu rozumnýma argumentama. A tutéž, pokud se nebojím toho, že moje argumenty nejsou dost silný, aby vyvrátili argumenty toho protimluvčího, tak nemám potřebu mu bránit prostě v tom, aby ten svůj názor řekl. To říkal Voltaire, já s váma nesouhlasím, ale budu prostě do konce svých chtěl bránit vaše právo, které názory tady hlásat. Tady možná je spíš o to, že jakákoliv opozice nedokáže získat dostatečný prostor v těch médiích a dochází k tomu prostřihání těch názorů, jako jste to sám zmínil, tady té včerejší demonstraci například. No to jo, a v tom, ale na místě jdeme tomu 1% populace státu, pokud je to fakt velká demonstrace, a ten zbytek se o té informace dozví zprostředkovaně přes tu mediální mašinu a přišvilkaně a se zamýšleným účelem. Prostě média a vládcům lezou někam. To jo, ale já bych to vnímal, jako kdyby... Já si myslím, že kdyby ho nechali mluvit, toho guvernéra,
a nějakým způsobem mu rozumně odpovídali na ty jeho bláboli, tak by to byla jakoby vynikající příležitost prostě za prvý jakoby vysvětlit svůj postoj a za druhý dokázat, že to, co on říká, je prostě hovadina, že jo? A potom prostě to je jako když já bych, já bych vás asi u toho nechám Jardu odpovědět. Já bych na tohleto zareagoval, vlastně bude to souviset s tím, co jste tady říkal vy, jo. Záleží to zaprvé na typu protestu. Právě, že jste tady nebyl na začátku, tak ten kontext toho případu vlastně asi neznáte. Problém je v tom, že tenhle ten typ protestu, jako to, že se ten DAF jako sejde a vypíská toho guvernéra, je typem protestu, který přetahuje mediální pozornost, přesně jako tímhle tím způsobem. Ale ty diskuze tam samozřejmě jako byly. Problém je v tom, že ten guvernér Walker jako vlastně není schopen jako jakoukoliv diskuzi připustit. A jenom prostě si samozřejmě dál prosazuje svoji. Tady narážíme jako na zásadní problém jako asymetrie moci. Tohle je státní moc, prostě, která jako má v rukou vládu, má v rukou represivní aparát, který taky proti těm demonstrantům čas od času prostě zasahuje, a tam nejde o žádný prostě argumenty. Ono taky jako to mediální pokrytí, jo, to je další kapitola. Já jsem říkal na začátku, že nás jako zaujalo, vlastně přitáhlo to, že jsme viděli na, jako v televizi americký, v tom Wisconsinu, ty davy lidí. Problém je v tom, že jako ono by to ty média z začátku taky úplně asi nepřitáhlo a oni tam potom začali jezdit jako hvězdy. No, přijel tam třeba Michael Moore, no a když někam přijede Michael Moore, tak tam jedou teda média a soustředí se na to, nebo Susan Sarandonová tam přijela, prostě další jako celebrity, který to zviditelnili, ty média to potom začaly jako víc pokrývat. Jo. Ale vlastně nějaká jako diskuze samozřejmě už potom není možná ve chvíli, kdy jako ty obyvatelé toho státu jako říkají, prostě s tímhletím jako nesouhlasíme a musíme to nějak vyřešit. Potom nastupuje jako legální řešení, jako nějaký legislativní proces a ten možnost odvolání toho guvernéra, což se tam teď děje. Možnost vlastně nazbírají podpisy a toho politika odvolají. Otázka je, kdo tam přijde po něm, ale řekněme, že prostě to nejhorší jako nebezpečí je zažehnané. No, já bych tě ještě doplnila k tomu, že on měl pokrytí, ten Walker, ale na televizi Fox, což je prostě televize, která velmi pokrývala Wisconsin ve smyslu jako Ježišmarja, lidi nám naběhli do Kapitolu a teďka tam jako napáchli strašnou škodu, kolik bude stát ten úklid, jako to jste si nikdo, to budou $1000. A prostě to byly takovýhle jakoby pokryt, samozřejmě Walker tam má velký prostor. On podle toho všeho sám jako ani moc s tou veřejností nekomunikuje, právě naopak jako chodí tím podzemním tunelem a podle posledních zpráv se opravdu vůbec na veřejnosti nevyskytuje a jediné, kde se vyskytuje, jsou privátní fundraiserské večírky. Protože velký Babič je krásně mluví, má takovou jako tvář jako chlapeček a prostě je to taková star těch republikánských těch prostě rétorů. A prostě jeho teďka zábava je, nebo samozřejmě zájem je navštívat ty fundraiserské večírky, samozřejmě uzavřené, privátní, kde potřebuje ještě nahnat nějakou podporu. A prostě s těmi lidmi jako nehodlá nikdy diskutovat. A to, jak obešel jakoby ten zákon, to bylo něco tak jako nepředstavitelného pro ty lidi, že oni jako nemají zájem s ním hovořit, to je konec prostě. On jako ty lidé v té Americe se tak jsou, tak jo, protože já jsem měla jednu besedu o tady těch protestech a jeden člověk se mě zeptal, jestli také lidé ve Wisconsinu jako nadávají na korupci. Jakože tady jsme my a tady jsou ty skorumpovaní politici, jako ten Walker třeba, protože tam teďka probíhají nějaké soudní už spory nebo jsou podané žaloby na jeho spolupracovníky, který tunelujovali, nebo takže se to i zpětně jako potvrdilo, že i jeli v korupci a prostě v jakoby rozkrádání těch státních peněz, tak se mě zeptali, ale ti lidé tam se neříkají jako tady jsou nějaký ty zlí skorumpovaní politici a my, oni jsou toho součástí a prostě cítili se tak strašně zrazení, že to je konečná a není prostě cesta zpátky, jedině odvolání, což uvidíme, jak se asi vypadá, jak se povede. Já bych se to doplnil, že oni neříkají teda tady jsme my a tady jsou politici, to odcizení tam ale je, jako to zase nelze říct, prostě není jako odcizení lidí do politiky, je dneska jako trend, který všude, oni říkají, jako my jsme politik, my budeme tvořit tu politiku.
pokusíme se to prostě nějakým způsobem změnit. To si myslím, že je jako zásadní. Jako my tvoříme politiku. My jsme ten veřejný prostě. A to si myslím, že je jako velká inspirace jako pro nás a pro všechny protesty, jako nenechat se rozdělit. No, nejhorší, k čemu to nemůže dojít, že prostě tyhle ty keci, který prostě tady zaznívají prostřednictvím médií, že třeba, že vlastně ten protest nebo šanci na změnu jako nějakým způsobem rozdělí. A samozřejmě to je klasická prostě taktika rozděl a panuj, která se neustále opakuje, ale nenechat se rozdělit. To si myslím, že je základní jako premisa, jako shodnout se na nějakých základních principech a na těch se trvat, protože ta lekce z toho Wisconsinu a z dalších amerických států tak ukazuje, že jako tady dochází k něčemu prostě nějakému jako posunu ze strany moci, co nad čím se jako znepokojují dneska jako politický komentátoři, politologové, vlastně jenom příklad, já jsem tady zmiňoval Fukuyamu, Robert Dahl, jo, jako klasik politické teorie, který je autorem konceptu pojmenoval způsob vlády zastupitelské demokracie, poliarchická demokracie, jako moderní zastupitelská demokracie. On je znepokojený taky, protože jako jeden z těch principů toho konceptu je inkluze veřejnosti, participace lidí. On sice jako obhajuje vládu zhora ze strany institucí, ale jako ta je navázaná na nějakou agregaci zájmu zdola. Ta agregace zájmu zdola je prostě porušená dneska. No, dochází vlastně k nárůstu nerovností, ekonomických nerovností, politických nerovností, nerovností z hlediska přístupu ke zdrojům. Tohle to všechno jako vytváří problémy, na jejich základě se dá očekávat nějaké jako politické štěpení. A jako ten první krok určitým způsobem, nebo první projev jako tohle situace, jako rozpoznání nebo vyrovnění se téhle situace, do jisté míry to hnutí, ať už je to Occupy, ať už je to hnutí kdekoliv jinde, tak je zmatený. Já si myslím, že jako zmatení je jako nějakým projevem prostě situace, v které se nacházíme. To prostě zmatení. A to vůbec nevadí. Jako z toho zmatení se dá ta energie přenést na něco pozitivního, na nějaký jako kreativní cíl. A jedním z těch hesel z toho Wisconsinu, který znovu tady opakuju, který měli třeba ty odboráři, tak bylo heslo United we bargain, divided we beg. Společně můžeme jednat, když budeme rozdělení, budeme žebrat. Což si myslím, že je takový jako určitý východisko, z kterého můžeme pokračovat. Tam právě dokladem toho jenom poslední poznámka zajímavá, že třeba Walker nabídl na rozdíl od všech ostatních státních zaměstnanců škol a tak dále, kterým chtěl omezit ty práva na kolektivní vyjednávání, nabídl to požárníkům nebo hasičům, že oni jim to nechá, jim to nebude jako omezovat, takže tam taky docházelo k nějakým jako rozeštvávání, ale ty hasiči šli do ulic taky a řekli, my to nechcem. My nechcem mít práva, když těm ostatním je vemete. My budeme spolu bojovat a my budeme dělat tak, že jste nám je vzali taky. Jo, takže tam nebylo, došlo k tomu, že prostě, když se tam nahrnul ty tisíce lidí, tak Volker nařídil té ochraně toho kapitolu, ať to vyklidí. A oni řekli, my nejsme palácová stráž. Ale hli si tam prostě k těm spacákům s nima, s těma protestujícíma, takže tady to byla asi národní garda, nebo nebyla to úplně policie, takže tady to byly takový fakt symboly toho, že se nechtějí nechat rozeštvat to lidi, což tam funguje. Já ještě tam teda byli, tady se hlásil ještě dva, tam pán, ještě za náma se hlásil, nebo už ne? Já počkám na ten... Dobře, tak. Já jsem dělala takovou jako technickou, to je asi příznačný pro tu situaci, protože tady ta společnost, myslím si, že velice rychle pochopí, že jakož tady ještě funguje jakási jednotka jako rodina, tak jestliže je postižená skupina důchodců, jestliže je postižená skupina studentů, jestliže je postižená skupina nějakých dalších třeba lékařů, tak ono se to prováží v té rodině a jestliže jako student zjistí, že jeho dědeček s babičkou jako nemají takový odpovídající důchod, nebo že maminka s tatínkem jako lékaři prostě nemají odpovídající zajištění nebo odvedu za svoji práci, tak myslím si, že se to jako tady na té
základní unitární jednost celého státu, které společnosti se musí jako nutně propojit a musí to navzájem ty skupiny jako pochopit, jako asi zřejmě ty hasiče jim zabralo, že když budou oni mít ty práva, tak další ty jednotky nebudou fungovat a my jsme jako, myslím, se chápu jako určitý orgán tady, který jako musí celistvě fungovat. Takže bych si jenom chtěla, že tady o to obavu nemám, ale spíš mě trošku trápí rozvírání jako mužem ve společnosti. Jako ta, pokud se tady odstřihne určitá vrstva, ta už střední vrstva tady dost jako mizí, a pokud se odstřihneme od toho, aby jsme vůbec jako stíhali nějaký svůj nadbytek, aby jsme mohli investovat do sebe, že budeme stíhat jenom platit nájem, a zdravotní a o sociálním ani už nemluvě, jako se třeba děje mě konkrétně, tak já už to zažívám, tak prostě se budu jenom točit, abych se zajistila jeho existenci a na žádný studování prostě už jako nebude jednoduše. A tohle se bojím, že pokud to určitá část společnosti tady je potřebné od tohoto, tak už nebudeme držet při sobě, už prostě ta větší část se jako spadne někam jako na dno. A z toho dna se velice těžko budeme odrážet a budeme komunikovat. Protože nebo nám ten internet, abych se ho zaplatila, že jo, a přijela jsem se na ten Facebook. Přičetla si ty nezávislé informace. Mm. To je horší. Tak já na to dobře, akorát navážu. S tím rozdělováním společnosti jako v podstatě si myslím, že studenti taky nejsou bez viny, protože když už se tady mluvilo o těch mediálních atacích, tak před minulými volbami tady byla kampaň Přímou pápu, což bylo poměrně skutný teda z mýho hlediska. Nicméně to zafungovalo a to studentské hnutí před těma volbama bylo pěkně využitý v podstatě proti osobě Jiřího Barouka, protože jinak si myslím, že není možné, aby studentské hnutí bylo pravicově zaměřené. Prostě protože jste snad takový nebyl možná proti tady našim komunistům. Ale to už je potom zase nějaká reakce na extrém, který je úplně různý. Nicméně, jestliže je tady nějaká krize a ty prachy docházejí, tak školné je jedna možnost, jak zajednou umožnit studovat více lidem, protože ta alternativa, pokud se školné nezavede, tak je teda otázka, o kolik bude méně míst na veřejných vysokých školách, protože možná jich je tady už teď moc, mluví se o tom, že bude příliš mnoho právníků, filozofů, sociologů, politologů a nikdo neví, co budou dělat. Určitě nebudou pracovat ve svých oborech. A pokud teda odmítneme školné, tak potom musíme přijmout buď zvýšení nějakým způsobem daní, a nebo tedy sehnat prostředky do toho školného, a nebo přijmout myšlenku, že teda vysokých školáků je moc. A to mi stačí. Tady vlastně, co jste říkal, je podle mě jako důležitý argument, to jádro i argumentace. Všem jako vždycky tyhle ty principy, které jste zmínil, podle mě nedějí se ve vzduchoprázdnu. Vždycky se dějou v nějakém kontextu, to znamená, my to nemůžeme oddělit od otázky, jaký důsledky bude mít teda to zavedení školního. A vlastně pořád se tady ten horizont těch politických úvah, jakkoliv si myslím, že to jádro má jako, je vlastně jako racionální, tak se pohybuje v nějakém jako rámci, že jako teda není jiná alternativa, že máme tady, dochází jako zdroj a to přerozdělení je problém, takže k tomu, že musíme jako tady něco přidat, tady něco ubrat, to je jedna možnost. Druhá možnost je jako přistoupit k tomu jinak, snažit se tohleto nějakým způsobem přerámovat a položit si otázku, jako ve chvíli, kdy zavedu školní, jako v tom zahraničí, a odehrávali se to v kontextu, jako, ať už v případě Čech, skorumpovaný prostě politiky, která je jako provázaná s biznesem, která jako jste byli na přednášce profesorky Dořákový, tak to tam bylo jen explicitně řečený. Nebo v případě jako legalizovaného propojení biznesu s politikou, jako je v případě těch západních zemí, jako je v případě Spojených států,
to je jedno, dochází prostě, nebo tenhle ten krok jako vede k posilování mocenských nerovností, posilování politických nerovností, jako podkopávání nějakých jako demokratických principů. Vede to, jako vy jste tady zmiňovali alternativní přístup k informacím, nebo já jsem tady zmiňoval jako agregaci zájmu zdola. Tohle to je tím prostě jako narušený, protože přístup k informacím, přístup k vzdělání jako neustálým utahováním prostředků vede k tomu, že nějakou jako ekonomickou nerovností roste politická nerovnost. No, potřebujete jako čas se zabývat těma problémem a zabývat se těma otázkama, jako mít čas to vůbec jako nastudovat, pochopit, přečíst si ten zákon, přečíst si nějaký komentář k tomu, udělat si vlastní názor. Problém toho kontextu je, že vám jako už neumožňuje potom, ten čas se vám zužuje. Prostě, základní vlastně věc, jako vůbec mít čas jako o tom přemýšlet. A otázka toho, té redistribuce zdrojů je potom navázaná vlastně na to, co jsem tady jako říkal, protože podle mě my se pohybujeme jako zase v rámci uvažování nějakých obav. Jo? Jako máme obavy, ta politika podle mě je vedená, jako zase je to určitě jako racionální jádro té politiky, je to vlastně jako její silný argument. Je tady obava před nějakým krachem, před nějakou krizí, před nějakým bodem nula. Proto musíme šetřit. No, je tady jako nějaký jako pohyb směrem k nevyhnutelnosti. Kdo se do toho pohybu nevyhnutelnosti nevejde, ten kdo to nepřijme, tak v případě jako těch politiků, tak jako je racionální, tak je sobec, tak je někdo, kdo se tomu jako nechce podřídit, přitom je to tak racionální a tak to dává všechno smysl, ale podle mě je to jako stále jako jedna možná interpretace. A podle mě tady jako pořád se otevírá možnost jako na tohleto se dostat, a možná je to nějakou vůbec realistická alternativa, ale myslím, že tady pořád je ta možnost se na to dostat, podívat se na to jako jinak a říct si, jako takhle to nemusíme jako o tom uvažovat prostě a můžeme se zkusit jako ptát jinak. Můžeme se, jo, protože jako ta politika se vede na základě toho argumentu, že fakt, že budeme mít jako příliš moc, to je ta rozežranost, že jo, to je parazitování, pokud budeme mít jako příliš mnoho prostředků, tak tím budeme vlastně anticipovat krize. No, budeme prostě zhoršovat flexibilitu firm, které budou reagovat na krizi, budeme prostě jim zvyšovat výrobní náklady, oni nebudou dost konkurenceschopní a tak dále, a tak dále, a tak dále. A já si myslím, že jako náš horizont je horizont nějaké jako společnosti, která brání svoje zájmy. A v téhle chvíli jako je čas bránit svoje zájmy. Nehledě na to, že se můžeme bavit, že je tady jako omezený počet zdrojů. Já si mimochodem myslím, že západní společnosti mají velký množství zdrojů na to, aby se jako dali spravedlivě víc přerozdělit. To prostě jako ten mechanismus krize jako je určitá zase politika, je určitá strategie, která zabraňuje kladení, minimálně kladení určitých otázek, jako jakým způsobem směřovat, jako kam se podívat na ty zdroje. Jak to nějakým způsobem přerozdělit, jo? A jak podle toho formulovat politiku. Já jsem si tady měl prostě legitimní otázka, že to není žádný jako komunismus nebo prostě strašení totalitou. Jo? To je vlastně, je vůbec zajímavé, jak tyhle ty úvahy, tyhle ty genealogie vlastně těch pojmů a jak se s nimi jako pracuje veřejně prostoru, jak vznikají. Myslím si, že do budoucna bude jako zajímavým úkolem tohleto analyzovat, tohleto jako podrobovat nějakým kritickým zkoumáním. Jo, ale prostě jako klásy tyhle ty otázky, které se v tom veřejném prostoru tady vlastně jako nekladou. To je myslím srovnání s jako, já to říkám, jiný politický čas. No. Třeba i v případě té Ameriky, kde i ty mainstreamový média, ačkoliv mají jako svý silný omezení, tak se často tyto otázky kladou a prostě umožňují nějaký jako kritičtější přístupy. Já dám konkrétní příklad, jenom jestli to můžu teda samozřejmě doplnit, že i v mainstreamových médiích se dozvíte, kolik která korporace platí daní. A prostě proběhne tam, teď tady mám úplně nejnovější zprávu, že General Electric platí prostě Zaro platí daně ve výši 2,3%. Přičemž daň právnickým osobám ve Spojených státech neboli prostě firmám je 35%. Jo? A ta daňová úleva mezi roky 2006 a 2011 prostě byla 2,7 miliardy dolarů. Jo? A prostě to třeba já jako nevím, jestli se to tady v Čechách ví, kdo je, jestli tady vůbec ty naše korporace, které tady působí, platí nějaký daně. V Americe se dá tohle zjistit, protože tam je prostě nějaká Society for
Just Taxation nebo něco takového, že to opravdu sledují. A prostě zjistíte, že některé korporace, třeba Walmart v nějakých státech, má minusový daně, protože dostává ještě dotaci. Nejen, že prostě poskytuje nekvalitní práci, protože ty lidi tam pracují bez dobrých smluv, na nejnižší mzdu, dokonce ten stát musí dotovat zdravotní pojištění těm zaměstnancům, to je zdokumentováno ve filmech třeba o tom. Ale ještě navíc, když se to spočítá, tak ten Walmart třeba v tom státě platí minus 5% daně. A pak se říká, že jako nejsou ty prostředky, jo. A prostě, já jsem jen, no, když se na to můžu reagovat, já jsem nechtěl jakoby tady nějak tohleto zpochybňovat, já jsem právě chtěl navodit tu myšlenku, že je třeba potřeba se bát, no přestat se bát k výrazu, jako je socialismus a podobně, protože prostě nějaké zdroje jsou, je tady v Čechách například rovná daň, která je efektivně degresivní, protože je zastropováno vlastně zdravotní pojištění. A že jako je teda základní otázka, co je jako s účelem státu, co má zajišťovat stát. Jestliže je to vojenská obrana, tak Česká republika absolutně selhává. Je to, pokud by nebylo na to, tak si myslím, že už jsme dávno hodně Německo, nebo možná Rusko, nebo možná taky Jižní Afrika. Jakýsi další funkce jako základní vzdělání, případě i to vysoký a do určitý míry, ale zase třeba nejde jít do nějakého extrému, kdy bude mít vysokoškolský diplom 100% populace, protože tam v tuhle chvíli, já jsem to četl loni právě v těch mainstreamových novinách a myslím si, že tyhle čísla jsou jednoduše doložitelné. Když se sečtou místa v prvních ročnících soukromých a veřejných škol, tak se dostali přes číslo 100 000. Což se téměř vyrovnalo množství lidí v daném populačním ročníku. A moje otázka teda je, kdo mě vyveze popelnici, pakliže ten člověk bude mít titul z anglické literatury. Jo? Protože opravdu si myslím, že není možný mít 100% jako vzdělanou vysokoškolské populaci. Ale jako, já bych na to jako zareagoval jenom jako fakt krásně, ale právě jako tohleto byla politika státu, který právě jako tohle jako rozbujení právě jako otevřel. A právě že tak jako nekontrolovatelně dovoloval, aby právě vznikly ty soukromé vysoké školy a tlačil na ty veřejní, aby otevírali nový a nový místa. Jo. Jako tohle není jako výmysl těch jako vysokých škol. Jo. A právě tohle byla prostě jako tohle byla politika jako ministerstva školství jako dlouhodobá, že právě jako otvíralo a tomu otvíralo ty školy jako dalším lidem a jako a na to upravilo financování a teďka je z toho jako tenhle bordel. Jsem nedávno slyšela někoho z Nervu, myslím, že to byl Havlíček, říkat, že no to jsme si tehdy až neuvědomili, že máme taky pát na kvalitu, když jako dělali tolik těch otvírali teda tolik těch vysokých škol. Ale musím říct, že to byla taková hysterie po tom převratu, kdy třeba si uvědomit, že třeba v Německu, teda tam to vím, a že kdo nebyl, bylo ne, aby nebyli nezaměstnaní, tak se posílali ty děti na školy, jo, aby nebylo mladých nezaměstnaných. Takže v zásadě to tomu státu vyšlo stejně nebo levněji, když jako je posílali na to studium. A tady to prostě převzali bez jako papežtější než papež a ještě si neuvědomili, že by měli taky dbát se orientovat, jestli bude ta kvalita, jestli bude taková kvantita. Ale jiná věc, co jsem chtěla říct, je, že jak se tady o tom rozdělování těch skupin, takže by se podle mě mělo spíš teda z těch studentských kruhů víc zdůrazňovat ten důsledek toho, jako co to bude, že co to je vlastně to školní, například teda, že studenti to potom nebudou platit, že jo, bude to, garantuje to stát. Takže vlastně teda ty náklady budou prostě stejný, jako je zdarma školství, akorát z toho budou profitovat ty banky, kterým se to, že jo, vyvede stejně. Stejně to bylo například s majiteli domů, že jo, velký prostě, aby majitelé domů netratili a že jsou chudáci, že teda si ty domy museli privatizovat a teďka teda je
tam mají ty nájemníky a nemůžou mít. No ale co se stalo? Oni ty majitelé domu samozřejmě nechtěli mít domy bez nájemníků. Oni tam chtěli mít ty nájemníky, akorát chtěli, aby ten stát jim platil těm nájemníkům tu čiči, aby to šlo teda jim. A s tím školstvím je to v zásadě taky stejný, že jo? Ať teda je a ten stát to garantuje, takže my teda o to nepřijdeme. Takže a kdyby se tyhle ty věci jako zdůraznily, že to je všechno, co se týká teda celého všech lidí, čo? Protože se to platí z peněz potom všech daňových poplatníků nebo všech lidí teda nejenom. Tak daně platíme všichni, když jdeme do sámošky, takže tohle bych spíš jako řekla, že by se mělo ukazovat na to, co to vlastně tadyhle ta politika dělá. A nemusí se jako říkat tadyhle, aby jsme se spojili teda se zdravotně postiženýma a takhle, ale jít teda na to, co vlastně, jak teda byste říkal to přerozdělování, ale to je vůbec celý ten systém, no, jak funguje. A aby teda se jedna skupina nezaštiťovala teda tím, že jako my na to máme právo, nebo teď máme církevní restituce, tak jako máme, že jo, tak uděláme tohle. Ale samozřejmě, že jo, já bych vás jenom prosil, jsem měl jsem nějakou meritu věci, nebo jestli... Já jsem jenom chtěla říct, že prostě by se mělo zdůrazňovat to, co to dělá v tom státě vůbec, a ne teda pro jednotlivý skupiny. A my to už asi skončíme, rozpouštíme, děkujeme. A já bych...